trošku vypomenul jednu stranu. Chcete nějak něco pomoct, jo? Nebojte se. Můžete chodit? Jo. Jo. Ale to tady někdo. To je paní Najdo. Já zvedám. Já, fakt jsi chtěl, já mu to stáhnu. Vem mu to stáhnu pro ně? Můžu, jo? Můžeš. Dělej, to je zásahu, nebo pro nás, je to pro nás. Já mám to zvládnout. Jo, prosím, když se půjde, pojďte dolů, když tam je zvení, pojďte. Prosím, když se tam ještě jednou, když tam je zvení, pojďte. Já mám to zvládnout, to kupří, já. No, to byl tělej, to kupří, jen.